Enrichment. To je slovo, které v letošní sezóně v pražské zoologické zahradě uslyšíte často. Označuje obohacování prostředí zvířat o nové vjemy a hrací prvky. Cílem je evokovat v nich jejich přirozené chování. Zvířata v přírodě stráví spoustu času hledáním, zpracováváním potravy. Tady vlastně všechno je pro ně dostupné, nemusí si bránit své teritorium, takže poskytováním různých typů enrichmentu my se snažíme jim vyplnit vlastně ten volný prostor, ten volný čas. My to děláme dlouhodobě, že zvířatům obohacujeme život, ale teď chceme to obohacování života ještě rozvíjet dál, upozornit na ně návštěvníky zoo, kteří se budou moci účastnit některé provádění toho enrichmentu, různé hračky, když se zvířatům dávají a podobně. Letošní programová sezóna v pražské zoo tak bude plná zajímavých ukázek enrichmentových prvků. S plováky, hadicemi nebo míči tak uvidíte lachtany, orangutány, lední medvědy a další. Vidry, které dostali bambusový vor, takže zase je to nějaký nový prvek, který tam nemají stále. Chovatelé někdy jim tam ten vor dají, někdy jim ho vyndají, někdy jim na něj třeba dají rybku, aby to bylo pro ně jako zajímavější. A ty vidry na ten vor různě lezou, pohybují s ním, podplouvají ho. Hlavní město do zoologické zahrady investuje nemalé peníze do výstavby stále nových pavilonů a úpravy těch stávajících. V letošním roce by to mělo být 170 milionů korun. Ty pavilony stavíme tak a snažíme se investovat peníze do zoologické zahrady, aby se zvířata tady cítila co nejlépe a aby vlastně byla šťastnější a byla v pohodě. V pražské zoologické zahradě by tak letos měli dokončit australskou expozici a začít stavět nový pavilon goril. Lukáš Kubát, Televize Praha.